Dobrý den, moje jméno je Kuba a jsem součástí týmu terapeutů v Namau a dneska si spolu zacvičíme jogu z principy zdravého pohybu. Budeme k tomu potřebovat akorát podložku, případně blok nebo nějakou tlustší knížku. Začneme rovnou na zádech, takže se můžeme položit na záda a natáhneme kolena, uložíme se celým tělem, nejlépe rukama vzhůru ke stropu a napojíme se na náš dech. Budeme dýchat zhluboka nosem. A jako první si uvědomíme kontakt našeho těla s podložkou, kde se dotýká tělo podložky, případně kde je největší váha toho těla, kde je největší těžiště toho těla v tuto chvíli. A přiložíme si obě ruce na břicho. A dáme si pár hlubokých nádechů a výdechů, kteří směřují do břicha. Nemusíme ten dech nějak prodlužovat. Necháme ho volně plynout. Dáme si ještě jeden poslední nádech. Potom přiložíme ruce na žebra, ale ne ze předu, ale víc jako ze strany. Více ze strany a nadechneme se teď do žeber, aby se rozpínaly jak do šířky, tak do zádu. Aby jsme se nadechovali mezi lopatky a do žeber. Ještě jeden nádech. Znova si položíme ruce pro těla, dlaněma vzhůru ke stropu a pokrčíme si kolena. V tuto chvíli si představíme, jako bychom chtěli zvednout chodidla od podložky, ale neuděláme to. A ucítíme, že se nám zapojí břicho a chvilku takhle vydržíme. Takže je tam myšlenka, záměr toho, že se nám zvednou chodidla od podložky, že zvedneme kolena a budeme je přitahovat k hrudníku. Ale neuděláme to. Zůstáváme pořád chodidlama lehce na zemi. Dýcháme. A potom přitáhneme ty kolena i k hrudníku. Spojíme si kolena dohromady a začneme vytvářet kroužky našima kolenama ve vzduchu. Kolena zůstávají spojená. Zastavíme na druhá strana. Potom rozpojíme kolena od sebe a půjdeme kolenama kroužky ven. Teď každým zvlášť. A dovnitř. Takže zase změníme směr, nezapomenout na hluboký dech pořád. Nezadržujeme dech. Tak položíme chodidla zpátky na zem a dáme je na šířku podložky víc. Ja, takže rozprostřeme chodidla na šířku podložky, ruce upažíme dlaněma vzhůru ke stropu, přilepíme prsty na zem, takže jakoby byly přilepený lepidlem a s oběma kolenama přepadneme doprava a podíváme se doleva hlavou. S nádechem se kolenama vracíme nahoru, na střed, s hlavou taky. Výdech kolena doleva, hlava koukne doprava. Nádech kolena na střed, hlava na střed, výdech druhá strana. Nádech kolena na střed, výdech kolena doleva, hlava se koukne doprava. Tak, s příštím nádechem se vrátíme znova na střed. Levá noha se natáhne v koleni. Pravá noha se položí na levé koleno, nebo na levé stehno. A přepadneme s pravým kolenem přes tělo doleva a s hlavou se podíváme doprava. Pravá lopatka, pravé rameno zůstává pořád v kontaktu s podložkou. Takže pokud ucítíme, že se pravá lopatka odlepuje, tak se vrátíme trošku zpátky z toho přetočení. Tu pravou nohu, to pravé koleno vrátíme kousek zpátky, případně, jako bychom se odtlačili od něco,
skrz levé chodidlo a vytáhli se za Temanem hlavy do dálky. Pomůže nám to znova přilepit tu lopatku k zemi. Ještě jeden nádech, ještě jeden výdech. Můžeme ho směřovat do beder, jako by jsme tam ten dech posílali. A vracíme se zpátky. Pravá noha se natáhne. Pokrčíme levou a položíme levý chodidlo na pravé koleno a přepadneme s levým kolenem doprava. Podíváme se doleva za levou rukou, která směřuje dlaní ke stropu. A zase si dáme pár hlubokých nádechů, pár hlubokých výdechů do beder. Nezapomeneme, že levá lopatka zůstává pořád v kontaktu s podložkou. Můžeme se zase odtlačit od pravého chodidla, jako by tam něco bylo. Můžeme se odtlačit do dálky, vytáhnout se za temenem hlavy. A vrátíme se zpátky. Paráda. Tak. Natáhneme obě kolena, obě nohy. Vytáhneme se, nebo natáhneme obě ruce za hlavu. A vytáhneme se za pravou rukou a za pravou nohou do dálky. A za levou nohou a za levou rukou do dálky. Jakoby jsme posunuli naše končetiny po podlaze do dálky. Nemusíme je zvedat nad podlahu nějak. Takže vytáhneme se za levou. Ještě jednou za pravou. A naposledy za levou rukou, za levou nohou do dálky. Super. Tak. Přitahujeme kolena. Chytneme si je rukama. Poválíme se zleva doprava, promasírujeme se tím trošku bedra. A potom se zastavíme, rozhoupeme se dopředu do zádu. Tím, že si zatlačíme kolenama do rukou, tak se postupně takhle houpeme. A na po několikátý půjdeme až do sedu. Zůstaneme na chvíli ještě tady a dáme si nohy na paty, takže jako děláme fajfky na našich nohou. Chytneme se za zadní část stehen, s nádechem se přitáhneme skrz naše ruce, jako bychom chtěli břicho přiblížit blíž ke stehnu a podíváme se vzhůru. Nádech. A výdech. Odtlačíme se od pat, brada k hrudníku na hrbit. S nádechem přitáhnout za ruce, podívat se vzhůru. Výdech, brada k hrudníku, odtlačit se od pat. Ještě dvakrát. Nádech přitáhnout, břicho blíž ke stehnu. Výdech, brada, hrudník. Naposled, nádech, napřími. A výdech. Bezu. Ruce si dáme za záda. Nohy znova na šířku podložky. Chodidla jsou v kontaktu s podložkou. Obě kolena přepadnou doprava. A obě kolena zpátky. A zase přepadnou teď doleva. Párkrát si tam takhle můžeme z jedné strany do druhé, procvičit kyčle do obou rotací. Pořád si jistíme obouma rukama za zádama. Podporujeme svoje záda. Paráda. Tak, zastavíme. A na chviličku si sedneme na paty. Buď tím způsobem, že si sedneme takhle na nárty, pokud by to někomu bylo hodně nepříjemné, tak si můžeme sednout takhle, že si sedneme na špičky, případně si to v průběhu vystřídat. Zastavíme se tady jen na chviličku kvůli tomu, aby jsme prokroužili naše zápěstí, připravili je na opory o naše ruce. Takže nejdřív zakroužíme na jednu stranu, jako bychom drželi tušky v obou rukou a snažili se nakreslit co největší kružnice na papíru před sebou. A na druhou stranu. Tak, vezmeme levou rukou prsty pravé ruky, ty nasměrujeme dolů a přitáhneme si je blíž k tělu. Uvolníme obě ramena, aby se nezvedaly nahoru k uším a přitáhneme trošku blíž k sobě, můžeme cítit tah na předloktí nahoře. A potom chytneme ruku za hřbet ruky, levou rukou za pravý hřbet ruky a přitáhneme zase blíž, tentokrát můžeme cítit tah na druhý části předloktí, tentokrát znovu na té horní straně. A přejdeme na druhou ruku. Takže pravou rukou chytneme prsty levé ruky,
přitáhneme blíž k sobě. Uvolnit ramena, nezvedat nahoru. A pravou rukou chytneme za hřbet levé ruky. A zase přitáhnout blíž k sobě. Tentokrát nechytáme za prsty, ale opravdu tady přímo za ten hřbet. Paráda. Tak prokroužíme ještě na každou stranu párkrát. A přejdeme do pozice kočky na čtyři. Srovnáme se tak, aby jsme měli ruce pod ramenama, nebo lehce před ramenama, kolena pod kyčlema. Tady je důležitý představit si, jako by jsme pod dlaní měli kuličku hrášku, takže nám ji lehce jako přizvedává nahoru, takže se z našich dlaní vytvoří takový maličký mističky, aby jsme tam tu ruku neměli úplně jako rozplácnou, ale měla tam takovou svoji klenbu, stejně tak, jako mají naše nohy. Takže tady, v tomto, se nadechneme, podíváme se vzhůru, prohneme naši páteř. A s výdechem brada k hrudníku odtlačíme se od kolen, od rukou, nahrbíme. Nádech, podívat se vzhůru. Výdech brada k hrudníku. Ještě dvakrát, nádech vzhůru. Výdech na hrby. A naposled s nádechem prohneme. Překlopíme pánev vpřed a výdech nahrbíme. Dáme si to ještě naposled a zkuste si zapamatovat ten pohyb, který děláte s vaší pánví a s vaší kostrčí, když jdeme s nádechem vzhůru. Takže překlápíme tu pánev a ten pohyb využijeme později v pozici psa hlavou dolů a s výdechem brada k hrudníku. Tak. Zastavíme, klesneme zpátky do zádu a začneme kroužit skrz naše ramena, skrz naše kyčle v té kočce. Takže ještě rozproudíme trošku naše tělo. Zastavíme, druhá strana. Pořád dýcháme hluboce skrz naše nosní dírky. Zastavíme. Tak. Tady se opřem o levou ruku, pořád je tam ta klenba, pořád je tam kulička hrášku, opřít se o ní. Pravá ruka vyrazí nahoru, podíváme se za ní, nádech a výdech. Je tam vytažení za konečky prstů nahoru, odtlačení od té levé ruky. Pupík jako by se chtěl podívat taky, jo? Není to jenom, že jdu jenom tou rukou a zůstávám tady, ale pořádně se vytočit nahoru, pupík kouká taky. A s výdechem se vracíme s pravou rukou zpátky na zem. Odtlačíme se od pravé ruky, levá ruka vyrazí nahoru, zase vytažení za konečky prstů, hlavně za malíčkem a odtlačení od pravé ruky. A s výdechem návrat levou rukou zpátky. Pojďme se znovu srovnat, aby naše ruce byly pod ramenama, kolena pod kyčlema a zvedneme pár centimetrů nad zem naše kolena. Tady je důležitý vytažení za temenem hlavy, odtlačení od těch rukou, opora pořádně, vytažení hlavy do dálky a držíme nádech, výdech ještě chvíli a položíme zpátky. Tak, z této pozice kočky přejdeme rovnou do psa hlavou dolů, takže ten první pes hlavou dolů je takový tuší, takže klidně prošlápnout jednu patu, druhou patu, chvilku se tam zahýbat. A potom se tam zastavíme v té statické pozici, na chvíli prodýcháme. Hluboký nádech, hluboký výdech. Tady je důležitý klidně si pokrčit kolena a překlopit pánev dopředu a potom propínáme ty kolena. Pánev chceme dostat nejvýš, co nám to půjde. Odtlačíme se od rukou, ale pozor, ať vám ramena nejdou k uším. A krůček po krůčku půjdeme k rukou až do předklonu. Máme si tady hluboký předklon. Opřeme se oběma rukama o stehna, nad kolenama a přizvedneme se nahoru až do stoje. Pár hlubokých nádechů a výdechů, ať se nikomu nemotá hlava, na chvilku to vydechá. A ještě se rychle protáhneme dynamicky ve stoji. Trošku se rozkročíme.
S nádechem půjdeme ruce za hlavu, jako by jsme tam měli míč. A s výdechem hodíme před sebou nádech. A výdech. Využíváme tu kinetiku toho těla. Takže máchnu do zádu a to mě vyhodí zpátky nahoru do stoje. Využívám pružení kolem. Nádech. A hodím před sebe. Naposled nádech. A dáme. Vrátíme se zpátky do stoje. Levou ruku dáme podél těla. Pravá ruka vyrazí nahoru. Úklon doleva. Výdech. Pravá ruka spadne. A znovu s nádechem se vrátí nahoru. Zapružíme v kolenou. Nádech nahoru, úklon doleva, výdech dolů, zapružit. Naposled. Paráda. Pravá ruka podél těla, levá ruka nad hlavu, úklon doprava, vytažení za konečkama prstů, nádech, výdech, ruka spadne a znovu se vytáhne nahoru. Nádech a výdech zapružíme v kolenou. A naposled. Paráda, zastavíme. A ještě rozrotujeme náš trup. Tím, že ten pohyb začíná hlavně od chodidel. Takže jako bychom se odtlačili od jednoho chodidla. A to spustí vlastně ten pohyb, který vychází z těch chodidel a řetězí se nahoru do toho trupu. Takže odtlačím se od jednoho chodidla. Tak jako rytmicky, a to mi vyrotuje celý ten trup do strany a ty ruce tam tak volně vlajou ve vzduchu. A tou zadní rukou se můžu lehce bouchnout do oblasti beder takhle, nebo do oblasti zadku. A ráno, pohled pořád směřuje dopředu, nechceme se takhle vytáčet do strany. A ráno, zastavíme, dáme nádech, zatneme ruce, zatneme ramena, zvedneme nahoru k uším. Výdech povolit. Ještě dvakrát. Nádech zatnout. Výdech povolit. A naposled. Nádech. Paráda. Tak, uděláme si spolu jeden pozdrav slunci. Takže půjdeme na začátek podložky. A rozkročíme se tak nějak na šířku kyčlí. A půjdeme s rukama nahoru. Podíváme se mezi ně, jako bychom mezi nimi drželi balón. Vytáhneme se za konečkama prstů a hlavně za malíčkama. Takže vytáhneme se za malíčkama do dálky. Jdeme i klidně do lehkého záklonu. Kostrč sjíždí dolů. A výdech s rovnýma zádama. Přecházíme dolů do předklonu. A vyvěsíme se potom klidně, zaúhlíme záda. Tak, opřeme se o kolena nebo o koleně. A s nádechem se vytáhneme do polovičního předklonu. Zadech chce co nejvejš. Vytahujeme se zatemenem hlavy do dálky, rovná záda. Výdech dolů. Pojďme odkročit pravou nohou do zádu, položíme pravé koleno a vytáhneme se do nízkého výpadu. Ruce jdou na přední koleno, na levé koleno, uvolníme ramena, nádech a s výdechem půjdeme níž. Nádech nahoru, výdech dolů, ještě jednou, nádech nahoru. Výdech dolů, zůstaneme tady na chviličku. Tak a v tuto chvíli se odtlačíme od levého chodidla. Dále od pravého kolene, jako bychom chtěli vyrůst trošku nahoru, vytáhneme se za temenem hlavy. Tohle ten pohyb nám srovná pánev, jo? Tady je hodně důležitý, aby pánev nebyla vytočená takhle do strany. Ale přesně tím, jak se odtlačíme od levého chodidla, od pravého kolene, vytáhneme se nahoru, srovná nám to pánev dopředu. A dáme si tu pár volných nádechů, pár volných výdechů. Uvolníme ramena, uvolníme stisk čelisti, uvolníme žvíkací svaly. Můžeme cítit tah v pravém třísle, na pravém stehni zepředu. A potom vyrazíme i s rukama nahoru, vytáhneme se za malíčkama. A potom ruce na zem. Levá noha odkročí do zádu, dáme si chvilku prkno. Odtlačíme se od těch rukou, zase kulička hrášku pod dlaněma. Půjdeme dolů do kliku. Kdo chce, může si takhle položit kolena. A jdeme dolů do kliku, lokty u těla. Nádech pes hlavou vzhůru. Přes kolena se vracíme zpátky do psa hlavou dolů.
A tady si dáme zase jeden nádech, jeden výdech. A potom vkročíme pravou nohou mezi ruce, položíme levé koleno a máme výpad na druhou stranu. Takže zase ruce na pravé koleno. A tady se vzduboká nadechneme, s výdechem půjdeme níž, s pánví. Nádech, vytáhneme se skrz naši pravou nohu, výdech níž. Naposled nádech. A výdech. Zůstaneme tady. Odtlačit se od pravé nohy trošku jakoby do zádu a nahoru. Od levého kolena taky nahoru, jako bychom chtěli vyrůst. Vytažení za temenem hlavy. Uvolnění ramen, uvolnění čelisti. Srovnaná pánev, která kouká vpřed. Není nějak rotovaná do strany. Super. Vyrazíme i s rukama nahoru. Vytažení za prstama, ale hlavně za maličkama. Že maličky se vytahují nahoru. Pozor na to, ať se nezvedají takhle ramena k uším. Jo? Nechceme tam mít secvaknutý ramena a uši. Takže vytvořit si tam prostor mezi nima. Takže vytažení za konečkama prstů, ale uvolnění ramen. Uvolnění trapézu. Super. Ruce zpátky na zem. Levá noha přikročí k pravé. A předklon. Dáme si. A nebo přejdeme nahoru jinak, jiným způsobem. Rukama mácháme do zádu a s nádechem přejdeme nahoru. Paráda. Dáme si zase jedno to zapnutí v těch ramenou, takže nádech, zvednout ramena. Výdech povol. Tak. Jdeme znovu na začátek podložky a dáme si teď takovou jednodušší, ne moc intenzivní pozici židle, takže dáme si zase nohy na šířku kyčlí, sedáme si pomaličku do zádu, jakoby na židli a ruce dáváme vpřed, balancujeme tím, vytahujeme se za konečkama prstů. Pozor, ať vám nejdou kolena k sobě, jo? Zůstávají pořád vlastně v rovině nad kotníkama a nad našima prstama. Vytažení za maličky. Nádech. A výdech dolů do předklonu. Paráda. Odkročíme levou nohou, pravou nohou. Máme tady chvilku prkno, odtlačíme se od rukou. Vytažení za temenem hlavy. Pozor, ať se nezvedají ramena k uším. A odtud přejdeme do psa hlavou dolů. Dáme si nádech, výdech. Zase překlopit pánev dopředu. Klidně trošku pokrčený kolena, nemusí být úplně propnutý. Pozor, ať se ramena nezvedají k uším. Vytvořit tam prostor mezi ramenama a ušima. A pojďme se opřít o levou nohu. Pravá noha stoupá vzhůru. Palec pravý nohy uzavíráme dovnitř. Nechceme takhle otevírat bok, ale palec pravý nohy dovnitř. Levá pata chce na zem, pořád je tam odtlačení od obou rukou. A potom vkročíme pravou rukou pravou nohou k malíčku pravé ruky. A položíme levé koleno. A tady se zahýbeme v pravé kyčli do všech směrů. Pořád tam máme oporu o ruce. O nohy. Tak. Do všech zákoutí těch pohybů. Kyčli se tam můžeme zahýbat a potom se opřeme o pravou nohu, o obě ruce, zvedneme levé koleno, ráda, a potom vyrazíme s pravou rukou a zároveň následuje pohled směrem ke stropu a jako by se chtěl podívat i pupík. Odtlačení od levé ruky, vytažení za pravou rukou, a s výdechem zpátky. Skvělý. Odtlačení od obou rukou. Pravá noha jde do zádu, pés hlavou dolů. Paráda. Dáme si ještě jeden nádech, ještě jeden výdech. A potom levá noha stoupá nahoru. Uzavíráme palec levé nohy dovnitř. Pravá pata chce na zem. Neotvíráme levý bok. A potom vkročíme s levou nohou k maličku. Levé ruky zvenku. Položíme pravé koleno. A zase zakroužíme v kyčli do všech směrů. Nádech, výdech. V
průběhu všech těch pohybů zkoušet neustále následovat ten dech. Nebýt v zádrži. Tak, super. Zastavíme. Pravý koleno se zvedá. Opora o ruce, opora o levou nohu. A potom odtlačení od pravé ruky. Levá ruka vyráží nahoru směrem ke stropu. Vytažení za konečkama prstů, hlavně za malíčkem. Levé ruky. A od pravé ruky se odtlačujeme vzhůru. Super. Dýcháme. Levá ruka jde zpátky na zem. Levá noha taky dozadu. A pes hlavou dolů. Paráda. Nádech, výdech. A potom položíme kolena na podložku. A sjedeme si dozadu z pánvých do psa, pardon, do pozice dítěte. Uvolníme ramena. Uvolníme naši hlavu. Pokud možno necháme spadnout naše čelo na podložku. Hluboký nádech mezi lopatky. Jako by se s každým nádechem lopatky rozjížděly kousek víc dál od sebe do strany. Teď si dáme hluboký nádech do oblasti beder. Takže jako by se naše spodní část zad rozpínala jak do šířky, tak do předu a do zádu. Posíláme tam ten dech. Naše kolena můžou jít trošku víc od sebe. Mezi ně si můžeme vložit naše břicho. Tak, potom se podíváme mezi ruce. A s oběma rukama půjdeme doprava. Co nejvíc doprava nás to pustí. A vytáhneme se trošku víc do dálky ještě. Že doprava a do dálky. Uvolníme naši hlavu. A můžeme cítit, jak nás táhne levá část hrudníku. Pokud ne, tak se posuňte s těma rukama ještě trošku víc doprava a vytáhněte se do dálky. Nádech do levé plíce, jako bychom se nadechovali hlavně do té levé části hrudníku. A výdech. Ještě jednou. Pomaličku přecházíme do levé strany. A zase. Co nejvíc doleva, vytáhnout se ještě do dálky. Doleva a dopředu. Uvolníme hlavu, uvolníme ramena. Nádech do pravé plíce. A s výdechem uvolnění. Uvolnění té oblasti, kde to táhne nejvíc. Paráda, vracíme se zpátky na střed. Podíváme se mezi ruce. Ruce jsou jako přilepené lepidlem. A lokty nejdou od těla, ale přitáhneme je blíž k podložce, blíž k sobě. Stáhneme je dolů a přitáhneme se za ty ruce do pozice na čtyřech, do kočky. Tak a tady v pozici na čtyřech je důležitý, aby se lokty nevytáčely vlastně takhle ven do strany, ale aby jsme je spíš stáhli trošku blíž k, jakoby směrem k našim stehnům. Ale zase ne úplně do extrému, že bychom to takhle nějak propli, ale jenom pozor na to, aby takhle jsme tam, aby nebyli směrem přímo od nás. Že jakoby lehce je stáhneme k sobě. Jakoby ty loketní jamky koukaly šikmo dopředu. A tady se zase odtlačím od našich rukou a přejdeme do psa hlavou dolů. Paráda. Tak, teď bude taková náročnější část. Pravá noha stoupá vzhůru, uzavíráme palec pravý nohy dovnitř a levá pata chce na zem, odtlačení od rukou a potom s pravou nohou, jako by jsme chtěli vkročit k malíčku pravý ruky, ale nevkročíme, vracíme se zpátky do psa hlavou dolů nebo do třínohýho psa a potom s pravou nohou, jako by jsme chtěli vkročit k levé ruce, váha víc na ruce, odtlačení od rukou, návrat zpátky a jako poslední s pravou nohou chceme vkročit mezi ruce, držíme. A pak vkročíme. Vytáhneme se až do vysokého výpadu. Paráda. Tak, tady je důležitý vytážení zase za konečkama prstů. Ale ne se cvaknout takhle ty ramena k uším. Vytvořit tam prostor mezi ramenama a mezi ušima.
maličký odtlačení od pravého chodidla. Koleno, pravé koleno by mělo být přibližně nad pravým kotníkem. Uzavíráme levý bok dovnitř, nech se nám být vytočený. Obě špičky koukají dopředu. Tak a se zadní nohou přecházíme do bojovníka 2. Takže zadní noha se vytočí o 90 stupňů. Jedna ruka směřuje dopředu, jedna ruka dozadu. Chceme se vytáhnout do dálky. Pravé koleno pořád zůstává nad pravým kotníkem. Pozor, ať nepadá dovnitř. Chceme ho pořád udržovat přibližně nad tím pravým kotníkem. A potom se opřeme pravým loktem o pravé stehno. Levá ruka jde přes hlavu. Vytáhneme se za levou rukou do dálky. Pozor, ať se zase nese celkem rameno ucho. Odtlačení od pravého lokte, odtlačení od pravé nohy, vytažení za levou rukou do dálky, hlavně za maličkem. Nádech, výdech. Tak, paráda. Natáhneme pravou ruku směrem k podložce, propínáme pravou nohu v koleni a tady přejdeme do pozice trojúhelníku. Tady případně, kdo chcete, můžete využít blok, můžete si ho dát z vnitřní strany pravé nohy, opřít se o něj, vytáhnout se nahoru. Případně, kdo blok nepotřebuje, tak si můžete opřít o kotník pravé nohy nebo tam tu ruku mít ve vzduchu. Vytažení za levou rukou nahoru, uvolnit levý bok. Paráda. Pokrčujeme pravé koleno, vracíme se zpátky do bojovníka 2. Hluboký nádech, s výdechem ruce na zem, pravá noha odkročí, prkno. Položíme si kolena, na chvíličku sklouzneme do zádu, do dítěte, odpočineme si tady. Uvolněte ramena. Uvolněte hlavu. Dejme na chvíli odpočinout tělu. Přecházíme na druhou stranu, to stejné si dáme ještě na druhou stranu. Podíváme se mezi ruce. Ruce jako přilepený lepidlem. Přitáhneme se za ně až do pozice na čtyřech a odtud do psa hlavou dolů. Pravá noha zůstává na zemi, levá noha vystřelí nahoru, uzavíráme levý palec dovnitř a potom chceme vkročit k levé ruce, ale nevkročíme, vracíme se zpátky. Potom chceme vkročit k pravé ruce, ale vracíme se do trojnohého psa. A potom chceme vkročit mezi ruce, držíme, 3, 2, 1 a vkročíme až mezi ruce. Vytáhneme se do vysokého výpadu. Takže zase levé koleno zůstává nad levým kotníkem, nepadá dovnitř. Pozor na to, jako by jsme tím levým kolenem tlačili spíš za maličkem nohy. Vytažení za konečky prstů, hlavně za maličky. Pravý chodidlo je... Pravé chodidlo, pravé prsty směřují dopředu. Nechceme se vytáčet bok. A potom zadní nohu vytočíme o 90 stupňů. Přejdeme do bojovníka 2. Tady zase důležitý, aby levý koleno nepadalo dovnitř. Zase, jako bychom s ním tlačili nad levý malíček. Vytažení za temenem hlavy. A potom s levým loktem přejdeme na levé stehno, pravá ruka přes hlavu, vytažení za konečky prstů, odtlačení od levého lokte, odtlačení od levé nohy, pravá ruka vytažená. Nádech, výdech. Paráda. Propínáme levou nohu, buď použijeme blok, nebo levá ruka zůstává ve vzduchu, nebo se konečky prstů dotýká podložky. Pravá ruka vyráží nahoru, vytažená za maličkem. Povolíme pravý bok, tady je to hodně důležitý, tohle povolit. A nechodit takhle do předklonu, ale opravdu víc do toho úklonu. Povolit celou tuhle pravou část našeho těla. Pozor, ať pravý klon není úplně uzamknutý, jako by jsme tam chtěli úplně minimální pokrčení v tom pravém koleni. Paráda. Tak, teď to levý koleno. Pokrčujeme zpátky až do bojovníka 2. Dáme si jeden hluboký nádech. S výdechem ruce na zem. Levá noha odkročí, prkno.
odtlačení od ruk, vytažení za temenem hlavy a odtud přejdeme do psa hlavou dolů. Dáme si výdrž psovi na posledních pár dechů, pak už půjdeme víc do uvolnění, do relaxace. Pojďte se tam pořádně nastavit zase. Takže pokrčená kolena, srovnáme pánev, překlopíme ji dopředu a potom je začínáme pomalu propínat. Začínáme pomalu propínat naše kolena. Paty chtějí na zem, ale ne na úkor toho, aby se nám zaoblila záda. Odtlačení od rukou. Paráda. Krůček po krůčku jdeme mezi ruce. Ale nejdeme do stoje, ale jako by jsme šli na úroveň našich rukou a pak ruce odkráčí do zádu, sedneme si na zadek a můžeme se rovnou položit i na záde. Skvělý. Tady už půjdeme pomaličku do uvolnění, ale ještě předtím si dáme ruce podél těla, klidně dlaněma k zemi. Nohy, kolena zůstávají pokrčené a možná si přiblížíme paty trošku blíž k zadku. A potom vytáhneme pánev vzhůru. Chceme z našeho trupu a z našich stehen, z našich nohou vytvořit jednu rovinu. Vytahujeme kolena do dálky, šikmo do dálky a potom položíme náš zadek zpátky na zem. Skvělý. Tak a v těch stojných pozicích jsme trošku i namáhali naše hýždě, takže položíme pravý kotník na levé stehno ze předu. Malá fajfka na pravé noze, ne křečovitá, ale taková jemná. A potom přitahujeme levé kolno blíž hrudníku a chytneme si buď holeň našima rukama, a nebo chytneme zadní část našeho levého stehna a přitáhneme si tu nohu blíž to koleno. Levé koleno si přitáhneme blíž k hrudníku. Malá fajfka na pravé noze. A s každým výdechem můžeme levé koleno přitáhnout trošku blíž. Můžeme cítit tah na pravé hýždi. Vytažení za temenem hlavy. Pozor, ať se vám ramena nezvedají k uším. Přecházíme pomalu do uvolnění, do relaxace. Sklidníme dech. Dáme tady poslední nádech, poslední výdech. A potom rozpleteme nohy. Pravá noha jde na zem, pravé chodidlo na zem. Levý kotník na pravé stehno ze předu. A přitáhneme si stejným způsobem naše pravé koleno blíž k hrudníku. Pořád je tam přítomná malá fajfka na levé noze. Můžeme cítit tak na levé jíždi. Přitáhneme pravou nohu ještě blíž k sobě. Pozor, ať se nezvedají ramena. Pokud jste si teď všimli, že máte zatnuté zuby, že máte aktivní žvíkací svaly, zkuste tu oblast povolit. Uvolněte váš obličej. A potom rozpleteme nohy. Znovu dáme chodidla na šířku podložky, tak jako na začátku. Roztáhneme ruce do upažení a s oběma kolena necháme spadnout doprava. Podíváme se za levou rukou a vydržíme tady zase na pár nádechů, na pár výdechů. Obě lopatky zůstávají ve spojení se zemí. S nádechem se vracíme kolena zpátky na střed, s hlavou taky. A potom kolena přepadávají doleva. Hlavou se podíváme doprava za pravou rukou. Konečky prstů u rukou jsou přilepené na zemi. Dlaně směřují nahoru. Dýcháme do beder, aby jsme tam ten dech posílali. Paráda. Vracíme se zpátky. A ještě jednou si přitáhneme kolena k hrudníku.
Poválíme se zase zleva doprava. Promasírujeme si bedra. A položíme znova chodidlo na zem. A můžeme si natáhnout pravou nohu. Natáhneme si i levou nohu. Ruce si dáme podél těla, dlaněma vzhůru ke stropu. Vytáhneme se za temenem hlavy. A necháme naše tělo uvolnit do podložky. Pořád zůstáváme u hlubokého dechu naším nosem. A pomalu přejdeme do poslední relaxační části dnešní praxe. A začneme tím, že si představíme, že naše podložka je z nějakého měkkého jemného materiálu, jako z nějakého molitanu, z nějakého peří. A my máme tu možnost se do toho tak hezky položit, nechat naše tělo, aby se propadlo do té měkké podložky. Zkuste u tohoto pocitu zůstat. Pořád nás doprovází hluboký nádech a výdech. S každým výdechem se víc tělo propadá do té měkké podložky. A pojďme najít v těle místo, kde je vám příjemně. Kde cítíte zdraví, kde cítíte lehkost, radost. Jakýkoliv pozitivní, krásný pocit. Najděte jakýkoliv, ať je to nos, je to kotník, je to srdce, jedno místo na těle. A z tohoto místa si pojďme uvědomit ten pocit a rozšiřovat ho do toho těla dál. Jakoby například ta lehkost, nebo ta radost, nebo ta láska naplňovala to celé tělo. Ten pocit se s každým nádechem a s každým výdechem šíří dál a dál do toho těla, až ho naplní úplně celé, od hlavy, až po konečky prstů u rukou, u nohou. A s tímto naplněním, tímto pocitem, přejdeme k poslední části této relaxace a pojďme si představit, jakoby naše tělo se nadechovalo skrz celý povrch kůže. Jakoby se každá buňka nadechovala v našem těle. Že nádech celé tělo jakoby expandovalo o pár centimetrů a s výdechem se zase vracelo do původního stavu. Že nádech celé tělo se nadechuje od hlavy až k patě a výdech. Nedýcháme jenom naším nosem, ale jakoby se tělo nadechovalo skrz celý povrch kůže, skrz celé tělo. Pokračujeme, zůstáváme u toho pocitu. Nádech, celé tělo se naplňuje. A výdech se vrací zpátky k původnímu stavu. Pojďme ještě věnovat tomuto pocitu pár nádechů, pár výdechů. Zůstaňme u toho naší pozornosti a jenom uvolněte obličej, uvolněte ramena. Uvolněte břicho, zadek, nohy. Nechte všechno spadnout do té podložky. Poslední hluboký nádech celým tělem. Výdech uvolním. Tak, posledních pár nádechů nosem a pár výdechů ústy, že s nádechem přichází nosem nová energie a s výdechem odchází veškerý napětí.
Nádech. Výdech, odchází veškerý stres. Nadechujeme život. Vydechujeme všechno, co už nám nepatří. Všechno, co už nepotřebujeme. Poslední nádech. A poslední výdech. Pomaličku můžeme začít rozhýbávat prsty u rukou, prsty u nohou. Prokroužíme zápěstí, prokroužíme kotníky. Můžeme se protáhnout jako po ránu. A potom se otočíme, až se budete cítit na libovolný bok. Rukou, která je nahoře, se opřeme před hrudníkem až do sedu. Já vám tímto moc děkuji za účast na dnešní jogové praxi a doufám, že se někdy uvidíme v Namalu, ať na terapii nebo v rámci nějaké jiné příležitosti. Moc děkuji a mějte krásný den.